Dobrý, dámy a pánové, dneska si zahrajeme That's Not My Neighbor. Pokud nevíte, co je to za hru a co se v ní děje, tak je to vlastně, že vy sedíte v kanceláři. Ta kancelář vypadá nějak takhle, akorát, že tady je otevřený tady toto. Je tady telefon, papíry, nějaký dnešní list, no a ostatní věci tam jsou. No a vlastně vy musíte rozeznat, tohle je třeba příšera, tady to, jo, to je třeba příšera, no ale vy musíte rozeznat příšeru od člověka. A jestli to rozeznáte špatně, tak vás vlastně příšera zabije. Tak. Tady tohle si asi nemusíte pouštět. Tak. Vítejte ve své nové práci, gratulujeme. Asi jste se koukli na uvítající film. No prostě, že tady je ten dnešní list, kdo je na dnešním listu. No a kdo nám tady přijde jako první? Tady nějaký pán, nějaký hippízák. Tak jo, co je smysl života? Kdo nám přijde další? No tak to už víme, že je to příšera. A když je tady příšera nebo doppelganger, tak uděláme tohle a zavoláme na tohle číslo. Na tohle. Ježišmarja, jo. No, tak zavoláme. 3, 1, 2. Něco mám tady zvoní na tom telefonu. Tak, dovolali jste se na DDD. Tak, můžete pokračovat ve vaší práci. Jdeme pokračovat. Tak, to nám přijde další. Tak, tohle už vypadá v pohodě. Illinois Schwertes. Tak, ale ono tady funguje i tohle. Tak, jo. 6, 9, 9. Počkej, co? 6, 9, 9, 6. 6. To je jakože to číslo toho areálu. Selene, tohle je Illinois. OK, takže je na dnešním listu? Je na dnešním listu. OK, tak tebe asi. Tak. V pohodě. Tohle je Albertsky Peachman, OK. Je na dnešním listu? Není. Takže tady. No, nejseš na dnešním listu, kamaráde. Ne, nejseš. Tak já mu tady ještě jednou. Aha, a tady ještě jednou zkusíme. 2, 6, 6, 8. 6, 8. Tak. Už to pípá.
Počkej, aha. Můj bratr není doma. Okay. Tak, tebe pustíme, šéfe. Doufejme, že nebude doppelganger tady ten týpek. Tak, kdo sem přijde teď? OK. Tak nedala mi employee request. Mia Stone. Jo, v pohodě. Mia Stone. Je na dnešním listu? Je na dnešním listu. Tady je dokonce i doktor William Afton. Ježišimarja. Tak OK. 1, 4, 2, 5. 1, 4, 2, 5. Jinak když tak mi pište do komentářů, jak si užíváte prázdniny. Tak, doktor William Afton mluví. OK, takže to vypustíme. Doufám, že nebudeš doppelganger. A kde bude teď? Wow, tady nějaký dlouhonosáč. To mě připomíná villagera z Minecraftu, tady ten borec. Roman Stylsky. Velký nos. Jízva na pravém, na pravé tváři. Jo, super. Má to na pravé tváři. Dlouhý obličej. Jedno obočí a nosí klobouk. OK, tak tebe asi pustíme. Tak jo. Jdeme mu věřit, týpečko. Tak tady je nějaká Anastasia Michaelis. Super, ta bude tady, ta je tady. Aha. To jsou asi sestry. Ne, jo, asi jo. Máme oči, malý nos. Tak, pojď. Ty obrázky ale neodpovídají tady. Protože tady, když si všimnete na tady tomhle obrázku, tak ona tady nemá na nose, ona nemá na nose tohle, ona nemá na nose tady tohle. No tak, tady dám. Co je špatně s mým obličejem? Všechno odpovídá. Možná. Řekla whatever, to je myslím, že možná. Já se v angličtině moc nevyznám. Tak, budeme ti věřit, týpečko. Tak, to půjde teď. No super. Tak. Aha, tak ona neví, co to je. Prej jsme sousedí, znáte mě, no? Jasně. Prej nechala se mi domů. Tak. Dobrý. Ty jsi doppelganger. Zatím si vedeme dobře. Dobrý. Zatím si vedeme good. Tak.
dva doppelgangry před osobou. Tady ten je takhle, no, tady ten je tady. A v kapuči. Brejce a špatně se. Aha, všechno odpovídá, jasně, v pohodě, typačku. Jasně, že tě pustím. Ale ještě nepustím. Kámo, ty máš ty žíly úplně po celém obličeji, kámo, to se mně vůbec nelíbí. Jak dlouho? Já už tady natáčím 11 minut. Tak. Cleaning protokol komplet. Můžete pokračovat ve své práci, OK, tak jdem pokračovat. Já bych tohle videjko za chvilku ukončil, protože už natáčím dlouho. Tady je doktor William Afton a nemá nos. To myslím, že teď byly dva doppelgangři po sobě. Nebo 3. Myslím, že 3 doppelgangři po sobě. Já fakt nevím. Tak, pokračujeme v práci. Tohle by mohl být za chvilku konec, no? Steven Rod Boys. Je to ještě důležitou není. Protože musel dneska opustit. No lidi, já si myslím, že tady bychom to mohli pro dnešek ukončit. Napište mi, kdy chcete další pokračování, jak vám to bude vyhovovat. No a já se s vámi loučím, tak